pane učitelu, protože... To proč jsem... 50. Jo. Jdeme zkoušet jeho novýho robota. Nějak takhle, je to prostě normální auto Vortex, které by měly přidělený Star Wars merch a takhle. Já tam mám názornou ukázku, jak asi funguje, když robot se dát meč. Funguje to úplně, nás i osce takhle hojtá. Jo. A jak ho zatáhuje? Úplně jí zatáhne. A za to zase už jim zatáhne. Můžu mít taky ještě takový jeden způsob. Takhle dělá můj robot sumo. A takhle zabíjí moji ségru. Je to úplně nějaký, skládáte to z lopy, jo, pak auto Vortex, úplně totálně vyfouklý gumy, pak se tady zrobí, by toho odsvívali s druhým mačem, a no, dejme tomu, že je hodně z lopy, jo, no a, že to funguje dobře. Prčic, vyvolme. Ciao.